Ahoj děti, strana 63, která je nadepsaná F8, je zakončená čtvrtým cvičením. Prosím, jako tradičně, si přečtěte nejdříve zadání. Přečetli jste si. Přečti a úlohu. Věřeš. Tahle slovní úloha vypadá trošku náročněji. Taky vypočítáme společně. Nejdříve si přečteme zadání slovní úlohy. Radím přišel domů z kroužku v pět hodin odpoledne. Anička přišla o čtvrt hodiny déle. V kolik hodin přišla Anička domů? Tak je zde otázka. Tu musíme potrhnout, abychom na ní nezapomněli. Tak. A Máme potrženo. Tak jdeme nejdříve pracovat se zápisem. Radím. Tak radím. Informace o tom, kdy přišel domů z kroužku je zde v pět hodin odpoledne. Dobře, takže pět hodin. Tak, s kratkou. Ha. Anička, takže Aničku máme tady, přišla O čtvrt hodiny déle. Aha, jak to mám zapsat? No, tak to napíšu slovy. O čtvrt, jej, je. čtvrt. Mhm. O čtvrt, čtvrt, tak, hodiny. No a počkat, déle. My píšeme většinou více nebo méně. Takže déle to je více. Mhm ví o čtvrt hodiny více. A výpočet. Ví no, to bude taky takový zajímavý. Takže ten přišel v pět hodin odpoledne. To máme tady na tom cirferníku, to je ten Radim a Anička. Přišla o čtvrt hodiny déle, takže to poznáme na velké ručičce. Takže se Posunula o čtvrt kruhu na trojku. A na malé ručičce to poznáme, že od té pětky se posunula o čtvrt kousíčku té vzdálenosti od čísla k číslu k té šestce. Takže teď to napíšu. Plus čtvrt hodiny. Čtvrt hodiny. A kolik to je? No, to je čtvrt a běží nám na šest. Takže čtvrt na šest. Čtvrt. No, se mi sem nevejde. Na šest. Tak, takhle. Nedá se nic dělat. No a otázka byla, v kolik hodin přišla Anička domů? Anička přišla domů v čtvrt na 6. No, to by se mě sem nemuselo vejít, takže já napíšu jenom Anička přišla ve čtvrt na 6. Tak, jdeme na to. Velké písmeno na začátku věty, druhá pomocná linka a níčka, tam je měkké i, ani, č, Anička. Anička. nesmíme roztahovat přišla, tam je také měkké i, tady to mám. Když nevím, tak se podívám vždycky, kde to je napsané. Přišla, tak a pozor, přišla, přišla domů, to teďka tam se nebudu, V, V, čtvrt na šest, a jo, počkat, ale teď mi něco napadlo, ale ještě to napíšu. Čtvrt na šest, ale čtvrt na šest. To také může být čtvrt na šest ráno, ale to, to přece nepřišlo z kroužku. Tady bych měl spíš doplnit, než to, že domů odpoledne. A to by se mi sem mohlo vejít. Anička přišla ve čtvrt na šest odpoledne. po -le d ne dlouhé slovo konec věty tečka a teď jsem zvědavý jak to vyřešili oni zápis no tak to dělali podobně jenom tady místo e, více napsali to co je bylo ve slovní úloze déle tak je to dobře tak ten příklad vyřešili podobně. Anička přišla domů ve čtvrt na šest. No, tady jsem já nenapsal to domů, takže to by se mi tam nevešlo. Ale zdálo se mi důležitější, že teda Anička nebyla na kroužku přes noc nikde, ale že přišla pořádně ve čtvrt na šest odpoledne. To bylo pro mě důležitější. Tak a teďka vy sami a rozhodněte se, co je pro vás důležité. A to tam napište.